Dneska Oderská mlýnice, bylo bahno, pršelo, bylo to super, jdem se kouknout, co se povedlo natočit. 30 vteřin do startu, dámy a pánové, 30 vteřin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! A jdeme, pojďme, užijte si Oderskou mlýnici. Thank you.
věci. Super. A... Respect! Respect!
Takže kluci. Až uvidíš, proč jsem tak, jak jsem, tak zdravím. Díky. Ahoj, Jinku. Co ty blbinky zase na trase? Až uvidíš video, pochopíš. Tak začněte, já přijdu. Tak Vojto, nacházíme se na Oderské Mlynici a máme po závodě, a jak hodnotíš tento závod? Hodně úspěšně, jako byl jsem pátý celkově, takže jsem moc spokojený, jako byl takovej cíl a vlastně jsem ani nečekal, že to vyjde takhle dobře. A jak hodnotíš dnešní počasí, protože je fakt hezky? Bál jsem se toho, jakože když jsem viděl předpověď na víkend, tak jsem si říkal, jakože to asi nebude moc dobrý, ale nakonec vlastně mi ty podmínky docela sedly a jelo se mi v tom dobře, takže nemůžu si úplně stěžovat. A jak hodnotíš tu celou sezonu a jak máš ještě plány ke konci sezony? Jo, jako já jsem úplně hrozně spokojený s tohle sezonu, vlastně vyšlo mi skoro všechno, až třeba na mistra, který mi teda nevyšel, to bylo asi moc na mě technicky a byl jsem tam vlastně po Rohálovské den, takže jsem to měl nějaký velký cíl, ale jinak vlastně na co jsem šáhl, to mi tak nějak vyšlo a dá se říct, z každého závodu jsem odjížděl spokojený, takže jsem si tu sezonu strašně užil a jsem spokojený a teďka vlastně příští týden jdu do Ralska ještě na poslední KPŽ-tko a pak za dva týdny je Mikulov, takže tyhle dva závody a pak už se balím. No to máme podobně, takže už se budeme těšit na posezonní období. Jo. Tak díky a ještě jednou gratulace. Díky. Máme tady další dva závodníky, je tady Tomáš Neradil, brácha od Rakeťáka Vojty a David Pravda. Tak kluci, jak hodnotíte dnešní závod? Jo, tak mě se jel dobře a docela mi tady chutnalo dneska. A který jsi skončil, to má jenom tak? 17. a v kategorii 6. myslím. Myslím si, že stojí za zmínku, že jsi nejmladší v této kategorii, takže parádní úspěch a gratulace, Toma. A ty, Dave? Takže mi se dnešní závod líbil, hezky se prašil a skončil jsem 11. a 3. v kategorii za tebou a Vojtou, takže jsem spokojen. Super, takže taky gratulace, Dave, a tobě taky, Tome. Díky. Tak, Ondo, jak se ti dneska jelo, jaký jsi měl výkon? Výkon jsem ještě spokojený, protože vaty byly docela obrovské. A co se týče výsledku, tak jsem skončil 8 celkově a druhý v kategorii, takže jsem určitě spokojený. Trochu mě mrzí, že jsem zaspal v tom prvním kopci, nějak jsem tam prostě nemohl jít úplně takovou tu hranu, i když pro mě už to byla docela hrana. Tak jsem potom byl v té další skupince, táhal jsem špici a potom jsem jel hodně sám, takže mi to stalo fakt hodně sil. Ale potom se mi podařilo dohnat Tomáše Moravka vlastně a jeli jsme až do konce závodu spolu a hodnotím to jako kladě, tento závod. Tento závod, dobře, užil jsem si to, do celkovýho mi už nic nešlo, takže jsem měl prostě pomoc týmu, teda tam nějakého technického problému. Takže to asi dopadlo líp, ale super. A můžeš se pochlubit, který jsi vlastně skončil, aby tady diváci věděli? Oderské Mlynice Lesy České republiky. A slyšel jsem, že jsi vítěz celého kola pro život, takže hodnotíš tuto sezonu asi určitě kladně? Ty mlýnské kameny, tak abychom mohli nejlepším z nejlepších předávat. Michála Tokarčíková zastavila časomíru svého jména za 2 hodiny 35 minut. Čau, to já vás tady ještě jednou vítám. Hinek mě poprosil, abych udělal tento závěr videa já, tak snad vám to nebude vadit a bude tady jednou nějaká jiná tvář než Hinková. Hinek mě poprosil, abych ještě shodnotil nějak tento den nebo tento závod, tak už je nějakých 8 hodin po závodě, už je skoro 9 hodin večer a mě se už chce pomalu spát. A tento závod určitě hodnotím dobře, líbilo se mi to, bylo to hodně prašné. Jak vidíte, teď jsem dával ještě dohromady své kolo, trochu jsem ho měl a mazal na zítra, protože zítra nás čeká s Vojtou, který má dojet k nám do Beskyd.
tak si chceme projet polský mistra, který se jel před 2 týdny. Tak chceme tam trochu Polákům pošmejdit terén a podívat se na jejich místní tratě a jak je vlastně měný mistrák v maratonu, jaké to mělo parametry a jak je to muselo bolet. Tak se těším s Vojtou, jak to zítra zmaknem. Určitě jsme si tento závod užili a těšíme se na další závody. A už se vlastně sezona chýlí ke konci, takže už těch závodů zbývá určitě málo a já mám teď v plánu tento víkend, ještě to nemám 100% co pojedu, ale ten příští víkend určitě končím sezonu v Mikulově a tam se můžete zase těšit na video, protože tam bude určitě Hynek a zase se tam sejde určitě pěkná špička maratonská, protože je to takový závěr sezony a uzavírák. A jinak děkujem, že tak Hynka podporujete nebo jeho videa, protože dostáváme super ohlasy a myslím si, že to má dobrou budoucnost. Snad se vám to bude i do budoucna pořád líbí, tak to budeme točit a těšíme se na další videa. Mějte se.